Dobrý den, u další naší hodiny matematiky. Možná si říkáte, co to tady za mnou je za bylinky. No o tom se dnes budeme učit. Budeme si říkat něco o tom, jakým způsobem se mají kombinovat různé látky, tak aby třeba ten čaj nebo ta mas, kterou vyrobíme tady z těch bylinek, tak byla ve správném poměru. Tak začneme opět takovouto animací. Máme zde pana učitele, který nám zadá příklad, abychom rozdělili 33 jablek v poměru 6 ku 5. Tak, to je třeba takový typický příklad pro tady tu látku, kterou dnes budeme probírat. Tak, my si tu odpověď necháme až na závěr a uvidíte, že panu učiteli odpovíte správně. Tak, já bych začal takovouto situaci, určitě takovéto modely kluci znáte. A všimli jste si někdy, že na těch modelech je takovéto zajímavé číslo 1 dvojtečka 12 nebo 1 lomeno 43. Tady máte 1 lomeno 48. Tak, to je informace, která nám říká, že ten model je 12krát zmenšený oproti skutečnosti. To znamená, tady 1 ku 43, 43krát zmenšený, tady 48krát zmenšený. Možná jste někdy cestovali s rodiči autem a v okamžiku, kdy nevěděli, kudy jet, tak vytáhli autoatlas. A na tom autoatlasu si můžete všimnout, že máte taky jakýsi údaj 1 dvojtečka 100 000. Zase je to jakási informace, která vám něco říká o vzdálenostech na té mapě, jak odpovídají vzdálenostem ve skutečnosti. Dalším příkladem by mohlo být situace, kterou jste možná někteří taktéž zažili, když se staví dům a připravuje se beton, třeba na podlahy, tak je složen jednak z cementu a jednak z písku a dolívá se vodou. Tak a nemůžete do té míchačky naházet libovolné množství písku a cementu, ale musí být v určitém poměru a sice pokud chcete beton pevný, tak třeba 4 ku 1, pokud nemusí být tak pevný, tak třeba 5 ku 1. To znamená 5 lopat, nebo v tomto případě 4 lopaty písku a 1 lopatu cementu. Pokud to dáte v jiném poměru, tak ten beton nebude mít ty požadované vlastnosti. Stejná situace by byla u této motorové pily, která má v sobě dvoutaktní motor. A pokud máte takovou pilu, tak musíte dolévat benzín a současně olej. Pokud nebudete dolévat olej, tak se vám za chvilku ten motor zničí, zadrhne, píst. V okamžiku, kdy budete dávat jiný poměr, tak buď to bude hrozně moc spalovat olej, bude čudit ta pila, anebo naopak nebude mazat a nebude tak výkonná. Takže opět je zde nějaký poměr. A ten poměr je 1 ku 50, který byste měli dodržet, speciálně třeba pro nějakou takovou pilu. Takže jeden díl oleje, 50 dílů benzínu. Tak, no a to už by nám možná stačilo k tomu, abychom si mohli zavést matematickou veličinu poměr, která nám říká, že poměr je veličina, která pomocí které porovnáváme délky, obsahy, objemy, velice často také počty. Ať už jsou to osoby, zvířata nebo věci. Zapisujeme to v takovéto podobě a čteme A ku B. To znamená A ku B. Číslo A je první člen poměru, B je druhý člen poměru a obě dvě čísla musí být čísla kladná. To znamená, klidně to můžou být zlomky, smíšená čísla, racionální čísla. Ale musí být ve stejných jednotkách. Takže pokud budeme porovnávat třeba délky, tak nemůžu mít jednu délku v centimetrech a druhou v metrech. My si to ukážeme potom na příkladě. Takže já vezmu jednoduchý příklad. Pokud bych měl poměr 3 dvojtečka 4, tak přečteme 3 ku 4. A znamená to, pokud bych měl k dispozici třeba 7 jablek, tak by 3 dostal první kluk a 4 druhý kluk. Takže 3 ku 4. Teď už jistě odhadnete, že to je 1 ku 5, 1 a 5
kusů hrušky. Tak, jenom velice rychle zkusíme popsat, takže toto by bylo. Zkuste se mnou 3 ku 8, to znamená 3 a 8. Správně 2 ku 5, zase 2 a 5. 1 ku 1, 1, 1. 2 ku 2, 2, 2 kusy třeba. V tomto případě citronu. Tak, takým příkladem může být, zkusíme určit poměr souhlásek a samohlásek ve slově nejnebezpečnější. Takže musíme spočítat, kolik v tom slově je souhlásek, kolik samohlásek a napíšeme v poměru jeden údaj, dvojtečka, druhý údaj. Takže pokud budete počítat správně, tak zjistíte, že je tam 10 souhlásek a 6 samohlásek. Můžeme jenom zkusit, samohlásky jsou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak můžeme zkusit druhý příklad. Pokud bychom umývali okna, chceme si vytvořit nebo připravit velice jednoduchý a levný roztok na umytí oken, tak je zde poměr 2 ku 1. 2 díly vody, 1 díl octa. Tak a nám bude stačit 1 litr vody, tak ptáme se, kolik bude toho octa. Tak, výborně, slyším to správně, no musí, když 1 litr jsou 2 díly, tak budeme potřebovat 1 díl, což je polovina toho dílu a to je půl litru octa. Tak ještě jeden příklad. Strany obrazovky jsou v poměru 16 ku 9. Jakou délku má delší strana, měří-li kratší strana 18 cm. Takže kratší strana je 9 dílů. Takže my si nejprve spočítáme, kolik činí ten jeden díl. Takže 18 děleno 9, zjistíme, že jsou 2 cm. Takže 2 cm jsou jeden díl. Tak, no a teď už jenom stačí říct, výborně, no tak 16 cm bude 16 x 2 a to je 32 cm. Takže rozměr, druhý rozměr televizní obrazovky nebo obrazovky monitoru bude 32 cm. Tak, můžeme ještě zkusit si zavést další veličinu a to je převrácený poměr. A pokud si dobře vzpomenete na zlomky a na převrácený zlomek, tak určitě už tušíte, že tady moc velký rozdíl nebude. Takže pokud máme poměr A ku B, příklad třeba 3 ku 4, tak poměr převrácený bude výborně B ku A. Tak to bude převrácený poměr a bude 4 ku 3. Tak všimněte si, že je to jiný poměr, protože v prvním případě, kdybych vzal, že mám dvě dívky a rozdělím mezi ně 7 jablek, tak první dívka dostane 3 jablka a druhá 4. Ale v poměru 4 ku 3 by první dívka dostala 4 jablka a druhá 3. To znamená, první dívka zde 3 jablka, zde 4. To je něco úplně jiného. Takže opravdu jsou to dva různé poměry. Tak, když jsou poměry si rovny, zkusíme nejdřív takovou úvahu. Tak budeme mít 6 jablek a máme je rozdělit ve dvou různých poměrech. 2 ku 1 a 4 ku 2. Takže já si tady nachystám těch 6 jablek a nachystám si dvě misky, do kterých budu ty jablka dělit v poměru 2 ku 1. Co to znamená dělit v poměru 2 ku 1? No znamená to, že vždy dám do jedné misky dvě a do druhé jedno jablko. A to budu pořád dokola opakovat. Takže já to tady provedu. Takže dvě jablka, jedno jablko. Dvě jablka, jedno jablko. A tak bych pokračoval dál. Tak, teď to též provedeme s poměrem 4 ku 2. Jenom nebudu dávat 2 a 1 jablko, ale 4 a 2. Takže 4 jablka, 2 jablka. Tak a když se teď pozorně podíváme, tak u obou dvou poměrů, jak 2 ku 1, tak 4 ku 2, vidíme, že v první misce mám stejný počet jablek a v druhé taktéž stejný počet. Z toho mě tedy plyne, že asi ty poměry vyjadřují tentýž poměr,
A můžeme si zavést tedy rovnost poměrů, že tyto dva poměry můžu porovnat tak, že prostě jednoduše vydělím, 2 ku 1 jsou 2, 4 ku 2 jsou taktéž 2. No a pokud dostávám stejnou hodnotu, 2, 2, tak můžu říct, že ty poměry se rovnají. Tak, s tím souvisí rozšiřování a krácení poměrů, což jsou opět operace, které jste prováděli se zlomky. Není zde nic nového, uvidíte, že dokonce se k těm zlomkům dostaneme. Takže poměr rozšíříme tak, že oba členy poměru vynásobíme stejným kladným číslem. Takže oba dva členy, tak v tomto případě 2 a 3, v tom poměru 2 ku 3, vynásobíme stejným kladným číslem, dejme tomu 5. Tak budu mít 2x5 a 3x5, 2x5 a 3x5, no a tím máme poměr 10 ku 15. Opačný proces krácení, to znamená poměr zkrátíme tak, že oba dva členy vydělíme stejným kladným číslem. Takže mám zde poměr 12 ku 21. No a krácením například třema získáme poměr 4 ku 7. Všimněte si, že tento poměr už dále krátit nelze, tak pak mluvíme o poměru v základním tvaru. To znamená, nemám už žádné číslo, kterým bych mohl oba dva členy poměru krátit. Takže není zde žádný společný dělitel. Tak, můžeme si ukázat jenom pár příkladů, jak postupovat při krácení. Takže 25 ku 15. Já bych tady se přimlouval k tomu napsat si to do tvaru zlomku. Takže 25 15. No, je to 25 ku 15 děleno 15, což je stejný zápis. 25 15, tady vím, že můžu krátit jak čitatel, tak jmenovatel 5, takže zde zůstává v čitateli 5, ve jmenovateli pokrátím 5, zůstává 3. No a 5 třetin můžu zapsat jako 5 ku 3. Opět je to v základním tvaru. Další příklad 0,8 desetin ku 0,5 desetin. Tak tady zase udělám přesný opak, tady budu rozšiřovat. Takže já oba dva členy toho poměru můžu vynásobit desíti. Takže dostanu 8 ku 5. V tomto případě bych postupoval obdobně, takže nejprve bych vynásobil oba dva členy desíti, dostanu 9 ku 27. No a vidím, že není v základním tvaru, tak si ho můžu opět napsat ve tvaru zlomku. 9 a 27 můžu pokrátit 9 a dostávám 1 třetinu, což je 1 ku 3. Tak, poslední poměr může být taky v podobě zlomku, že první člen mám zlomek, druhý je taktéž zlomek. Takže jak bych ho zapsal? 5 dvanáctin ku 15 šestin. Vzpomeňte si, jak se dělí zlomky, že dělení nahradím násobením a místo druhého zlomku vezmu jeho převrácenou hodnotu. Takže 5 dvanáctin ku 15 šestinám můžu taky nejprve pokrátit, abych si zjednodušil ten příklad, takže 15 a 6 pokrátím třema. Místo 15 bude 5 a místo 6 budou 2. No a teď využiji opravdu převedení dělení na násobení. Takže 15 12 krát 2 pětiny. Zde můžu opět krátit 5 v čitateli s 5 ve jmenovateli a 2 v čitateli s 12. A dostáváme 1 šestina krát 1 jednina, což je 1 šestina. A to je poměr 1 ku 6. Tak, doufám, že jste pochopili tento princip. Zkusíme ještě tedy jeden příklad, nebo dva příklady. Takže máme zde mobilní telefon a máme zde rozměry displeje mobilního telefonu. Ptáme se, v jakém poměru jsou jeho výška a délka. Tak, je velice důležité dát je do správného poměru, to znamená první musí být výška a druhá
délka. Takže výška bude určitě ten větší údaj, tak to bude těch 14 cm a délka bude ten menší a to bude 7 cm. Takže poměr bude 14 ku 7. No a ten vidím, že není v základním tvaru, takže si ho upravím opět na tvar zlomku, pokrátím 7. 14 děleno 7 jsou 2 a 7 děleno 7 je 1, takže 2 jedniny, což je poměr 2 ku 1. Ještě jeden příklad. Máme dvě úsečky o velikostech 4 metry a 24 cm a máme vyjádřit jejich poměr v základním tvaru. Tak, tady jenom si musíme uvědomit jednu věc. Hned v úvodu jsme si řekli, že ty jednotky musí být stejné. Znamená, že ty údaje musí být ve stejných jednotkách. Takže nemůžu teď porovnávat metry a centimetry. Jeden z těch údajů musím převést na stejnou jednotku, jak má ten druhý. Takže v tomto případě metry převedeme na centimetry. 4 metry je 400 cm. Takže můžeme zapsat poměr 400 ku 24. Opět napíšu do tvaru zlomku. No a teď můžeme určitě krátit. Všimněte si, 24 je dělitelné 4, 400 je taktéž dělitelné 4, takže dostávám 50 třetin a to už můžu zapsat, že je to 50 ku 3. Takže můžeme říct, že úsečky jsou v poměru 50 ku 3. Tak, jenom na ukázku, mám tady tři různé typy monitorů, všechny jsou to LED monitory, ale všimněte si, každý má jiný tvar. Ten první má strany v poměru 4 ku 3. Takové monitory se používaly velice často dřív v domácnostech, dnes se používají třeba v pokladnách, v supermarketech. Ten druhý typ 16 ku 9 se velice často používají doma, ve škole ho máte určitě takový typ. No a tady ten poslední, ten je navíc ještě zahnutý, prohnutý, takže takovéto monitory se používají. Když nechcete mít třeba dva nebo tři monitory, tak máte jeden, ale v poměru 32 ku 9. To znamená, 32 jednotek je tento rozměr a 9 jednotek je tento rozměr. Tady by bylo 16 jednotek a 9 jednotek a zde 4 jednotky a 3 jednotky. Tak, dám ještě jeden příklad. Co kdybychom měli rozdělit číslo 35 v poměru 5 ku 2? Tak jak budeme postupovat? Tak, pokud si vzpomenete, jak jsme tam dělili ta jablka do těch ošatek, tak jsme v každém kroku do jedné ošatky dali 5 jablek a do druhé 2. A v každém kroku bych rozdělil 7 celkem 7 jablek. My v tomto případě můžeme si taky představit pod tím jablka, takže v každém kroku rozdělím 7 jablek. Takže já si zjistím nejprve, kolik těch kroků budu dělat. Takže 35, takže to je těch 7 jablek. A 35 děleno 7, zjistím, kolik jablek rozdělím v jednom kroku. Takže to je 5. 5 kroků budu mít, ještě jednou, 35 děleno 7, tímto výpočtem zjistím, kolik kroků provedu. To znamená, kolikrát budu muset dělit ta jablka 5 a 2, než všech těch 35 jablek rozdělím do těch ošatek. Takže 5 kroků. Tak, no ale do první ošatky budu dávat v každém kroku 5 jablek a těch kroků celkem bude 5, takže 5 krát 5 je 25 jablek. A do té druhé ošatky bych dával v každém kroku 2 jablka a celkem bych to opakoval 5krát, takže 2x5 je 10 jablek. Takže můžeme říct, že jablka by byla v poměru 25 ku 10, 25 jablek a 10, ale to číslo tedy, které tady máme, a teď už ta jablka nebudu zmiňovat, tak to číslo, pokud máme rozdělit v poměru 5 ku 2, tak to bude 25 a 10. Tak, a ještě dáme jeden příklad. Pokud si vzpomenete, v úvodu jsme taktéž měli tu mapu, byl tam autoatlas a bylo tam nějaké měřítko 1 ku 100 tisícům, zde máme jinou mapu a má měřítko 1 ku 300 tisícům.
A máme určit, jaká je vzdálenost Olomouce do Prostějova, přičemž tady na mapě máme zvýrazněno, že je to 4 cm. Tak, co nám říká tady ten údaj 1 ku 300 tisícům, tak ten nám říká, že 1 cm na mapě odpovídá 300 tisícům cm ve skutečnosti. Takže 1 ku 300 tisícům. Pro nás to znamená, pokud bych si to převedl na nějaké jednotky pro mě jednodušší, tak 1 cm, nebo respektive kilometr má 100 tisíc cm, takže toto podělím 5 místy a mám 1 cm, jsou 3 kilometry. Tak, no a už teď vidím, že když 1 cm na mapě jsou 3 kilometry ve skutečnosti a já mám 4 cm na mapě, tak 4 cm budou 4 x 3 kilometry a to je 12 kilometrů. Takže vzdálenost Olomouce do Prostějova je vzdušnou trasou 12 kilometrů. A poměr nám udává, takže zhrneme to, poměr nám udává, nebo slouží k porovnání délek, obsahu, hmotnosti a počtu různých věcí, objektů. Zapisujeme ho ve tvaru A ku B, přičemž A je první člen poměru a B je druhý člen poměru. Oba dva členy jsou kladná čísla ve stejných jednotkách. Převrácený poměr k danému poměru A ku B je B ku A a není to totéž, co ten původní poměr. Každý z nich vyjadřuje jiné rozdělení, v tomto případě třeba tady jablek. Tak, pokud rozšiřujeme a krátíme poměry, znamená to vždy, že oba dva členy poměru buď to vynásobíme, nebo vydělíme stejným číslem. Samozřejmě to číslo musí být kladné, jinak bychom dostali někde zápornou hodnotu a to už není poměr. Takže zde vynásobíme, zde podělíme stejným číslem. Pokud poměr již dále nelze krátit, mluvíme o poměru v základním tvaru. No a poměry se sobě rovnají, pokud vyjadřují stejný poměr, znamená pokud je zkusíme podělit, v tomto případě 2 ku 1 a 4 ku 2, takže 2 ku 1, 2 děleno 1 jsou 2, 4 děleno 2 jsou taktéž 2, tím pádem se ty poměry rovnají. Takže my už bychom teď mohli panu učiteli odpovědět a vidíte, že už nám tady se zobrazuje správný výsledek, takže 33 jablek v poměru 6 ku 5, takže si nejdříve spočítáme 6 plus 5 je 11, takže tolik jablek rozdělím v každém kroku. No a teď už můžu 33 děleno 11, zjistím, kolik kroků budu opakovat, kolikrát budu to dělení opakovat, třikrát. Třikrát budu opakovat, že do první ošatky dám 6 jablek, takže to je 18. A třikrát budu opakovat, že do druhé dám 5 jablek, takže 5x3 je 15. Takže 33 jablek rozdělíme v tomto poměru tak, že v první ošatce jich bude 18 a v druhé 15. Tak, to by bylo vše ode mě. Tady máte zdroje, ze kterých jsem čerpal. Máte zde i odkaz na můj kanál, kde najdete další videa nejen do matematiky, do fyziky, anebo si můžete přímo dát odebírat veškerá moje videa, která zveřejním díky odběru celého kanálu. Tak, já už se s vámi rozloučím. Nezapomeňte, až si budete chystat čaj, je potřeba, samozřejmě bylinkový čaj, je potřeba dát jednotlivé bylinky ve správném poměru a jak je namícháte, to už víte. Mějte se pěkně a uvidíme se u další hodiny. Naschledanou.